Hlavní trenér týmu Florian Chodov teď už u mikrofonu po dnešním výkonu zápase asi se shodneme na to, že rozhodla první třetina, které jste byly velmi efektivní. No, vzhledem k našim druhým třetinám v této sezóně bych to úplně neřekl. Třetiny máme skoro každý zápas, ale pak se nám začal vypadat dneska. Spíš ta druhá třetina, kde jsme ukázali, že jsme tam nechali. Já jsem se jenom právě po tom zápase na přesilovky, jestli jste se na nějak speciálně připravovali v minulém zápase, jste využili pouze jednu, ale dneska jste v nich byli velmi efektivní, tak už tam pak říkal, že jste měli jenom dva tréninky, tak jestli se bylo dalo stíhat na té reakce. Prostě si to včera zkusili a myslím, že nám tréninku vypadalo k světu a jsem rád, že se to dneska opravdu v tom zápase. Pak tam došlo jenom ke střídání brankářů, bylo to čistě jenom proto, aby se zachytal Robert Bell. No a už je přijít nějaký síly pro Kájo Hodinka, který je ty zápasy všechny. Čeká další, takže i těch nějakých 17 minut, prostě, když jsme odpočinu, tak je do plusu. Děkuji moc, pane, všem šťastný.